Poslední říjnový týden se pražské výstaviště v Holešovicích otevřelo pro tradiční akci Design Block. 18. ročník nabídl výtvory z oblasti módy, designu a architektury. Hlavní cenu získal Maxim Belčovský za instalaci Slunečnice. Já jako fanoušek českého kutilství a Přemka Podlahy jsem vycházel z mých raných takových různých instalací z kelímků a zvětšili jsme to do podoby, která se skládá tady z těch barelů na dešťovou vodu. Tématem letošního ročníku byl sport. V levé části zvané Open Studio svou práci představili také studenti z Pražské umělecko-průmyslové školy. My jsme vlastně minulý semestr mali minulý rok zadanie šachy a riešili sme, že šachy sú vlastne svojím spôsobom šport, aj keď je akoby intelektuálny, tak nám to prišlo vtipné, akoby prepojenie. Design Block hostil téměř 200 českých a zahraničních umělců. Kromě stálých designérů zde byl prostor i pro nové projekty. Stretávam tu strašne moc ľudí, ktorí sú už absolventi a sú tu sami za seba so svojím stánkom a je to taká príjemná rodinná atmosféra tento rok. Design Block také nabízí venkovní instalace v ulici Na Příkopech a na Václavském náměstí. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Valérie Dvořáková.